Prosím tě, teďko máme tady malér s tím uhlím třeba. No, tak to je celosvětový malér. Od břidlicového plynu. Ne, malér to není, on je to vlastně úspěch. Je to výhoda vlastně. Nového energetického zdroje. Ano, přesně tak, no. Ano. Ale vlastně... my ten plyn nemá, zase tady, hele, tady jsou zimy, jo. Přitom tady není nafta. No, teď pravda. Tady je uhlí, který zase klesá v ceně. Břidličný plyn tu není, nebo no. Možná je, ale my to nedovolíme, nebo a já nevím co. O tom debatujeme. Tohle je tak energeticky tak, nevýhodná země. No, zatím jo. A ČES ten vyváží elektřinu, ale tady je drahá, hele. No, ano, ale teďka jí má prezident. A tak neřeknete ze Serč, no. Nebo od někud, co to děláte furt s tou energií? Ne, tak jako my říkáme různé věci. Na energii jsme se zatím nezaměřili, ale říkáme různé věci. Například v rámci penzijní reformy jsme měli velice dobrý studie, které nakonec jako, myslím, akceptovali, ale ne, že by se podle toho nezbytně řídili. No, ne, ale víš, že... tak tolik institucí tady, SERČ nebo SERGE, Národohospodářský ústav. A jaký vy máte vliv vůbec na to ekonomické chování třeba těch politiků? No tak vliv máme v tom, že nemohou říkat, že o něčem nevěděli nebo že nebyly dělané analýzy. Spíš je problém v tom, ale... že se tím třeba tak často neřídí, jak bychom si představovali, že by se tím mohli řídit. Já vím, no, ale tak polovina jich tomu vůbec nerozumí, že? No, tak oni nerozumějí vůbec ničemu. Ale my se teďka snažíme to prezentovat i jazykem, že by tomu celkem jako všichni rozumí, rozumíte. No. Ema má mísu a ano. Tady, když budou třešně, Jardo, tak nesmíš zdanit jabka, jo? Ano, přesně tak. A když se udělá tohle, tak se potom stane to. No a teďko ty daňový vánice tady, co tomu říkáš? No tak tady bude otázka, tak ten náš daňový systém je strašně složitý na to, jak jsme malá země. Zaznamenal jsi, že v rámci ekonomické svobody jsme za nějakou Ugandou Urundy. Strašný. A jsme asi 30 míst za Slovenskem. No klesáme, bohužel. A klesání nám jde. No tak jo, ale pozor, opravdu tady to je nebezpečný ve smyslu, že my jsme si vedli poměrně dobře. Důležité, že jsme si doposud žili nad poměry, já to zjednoduším. Mluvíš za všechno, sebe jako. Jo, stát všechno vlastnil, můj názor, stát všechno vlastnil a v 90. letech se to převedlo, ať už férově nebo neférově. Do soukromých rukou. No, tak to byl velká suma, která se převedla. Neměli jsme skoro žádný dluh, teď máme dluh, který je víc než 40% HDP, zase se to někam převedlo. Jo? No a teďka už není co převádět. Jo. Čili teďka budeme muset žít z toho, co vytvoříme. No a to je teda tvrdý chlebíček. No a co bys doporučoval, aby jsme vytvořili teda? No, přidanou hodnotu, říkají ekonomové, ale co to znamená opravdu, že se musíme zaobírat tím, jestli jsme atraktivní zemí například pro investice. A všechny ty indikátory, které zmiňuješ, ukazují, že klesáme. Mm-hmm. A když teďka třeba mluvím s velkými investory, tak oni vyčkávají. Oni opravdu vidí tu zemi jako zemi, kde je velká nejistota, což nám potvrzují i rodiny, které žijou méně utrácejí, šetří. Ano. Vidíme to u našich podniků, které oddalují investice. Takže pokud nebudeme schopni přilákat investice a vytvořit pracovní místa, no tak na to budeme samozřejmě hůř. No a ty daně, když jsi říkal, že ten náš systém je strašně složitý. Strašně složitý a máme obrovský daně, který uvalujeme na pracovní sílu, na práci. Ano. A mnoho lidí si to neuvědomuje, i odbory, často když s nimi mluvím, tak jako není jasné, že si uvědomují tu váhu toho, protože všechny odvody na sociální, penzijní plus daně jsou navrch na pracovní sílu. Neříkám, že nepotřebujeme, ty peníze potřebujeme, ale dají se vybrat jinde. Mm-hmm. A není pak ta distorze ve smyslu, že když učiníme pracovní sílu drahou, no tak co to znamená? Podniky budou méně nabírat lidi a budou více propouštět. Pak máme nezaměstnané, které musíme ještě navíc platit. Tak nejenom, že oni neplatí daně ze svých výdělků, ale navíc ještě jako musí platit. Čili to nedává smysl a je to jedna z věcí, o které je nejtěžší teda politiky a ostatní přesvědčit. No ale já myslím, že v rámci teda globální politiky je vůbec problém, že ty politici na globální ekonomické problémy nestačí. To je pravda. Já si myslím, že co máme ve světě teďka opravdu nejenom u nás, ale celkově ve světě, máme krizi leadershipu vedení. Jo. Že nemáme lídry, kteří by opravdu s tím velkým problémem, který jsme tady žartovali, byli schopni uvažovat tak,
že je potřeba nějak koordinovat, že je potřeba mít strategii. Instituce, které byly vytvořeny před 50, 60 lety, nejsou upraveny na to, aby to se s tím potýkali. Čili tam, jako opravdu teďka vážně, to centrum, které vedu na Kolumbii, opravdu se těmi věcmi zabývá. Ty nejlepší lidi z celého světa tam nějakým způsobem prostě přilákáme a máme o tom nejenom teda diskuze, ale samozřejmě potom se snažíme dělat výzkum, který by nás posunul. No ne, a ta dálnice, no. To říkám jenom ze zvyku, to je tankodrom, ten jeden pruh. Jo. Tam můžeš jít tam s tatrom. Já to zažiju. A nebo se svým autem, když ho chceš vyhodit, ale tam já si jezdí... Já jsem si pronajal. A tam jezdíš v jednom pruhu a od rána, od pěti, aby si sledoval, co se tam děje, že jo. To, že ti řeknou, tam je a sejte na 6. kilometru, je obíška 90 kilometrů, bude tam 3 nehody. No, ne, ale tak já si myslím, je to určitý výraz těch schopností. Je to, a já si myslím, že máme mnohem navíc. No. Jo, že, ale historicky máme mnohem navíc. Já si vždycky říkám, jsem mluvil s americkými podnikatelema, který mě říkali jako naši otcové, kteří podnikali, říkali, americkému dělníkovi platím 50 centů, německému dolar, českému jsem ochoten platit dolar 50. No. Takže... Co jsem malem rozbrečel. No, díky. Takže jako máme to v krvi, máme tu tradici a čistě nerealizujeme potenciál, který tady je. Který je v lidech. A ty lidi jsou opravdu schopní a jsou pracovití a když prostě se jim dá příležitost, tak docílej hodně. Čili ten systém, který máme, nejsme schopní upravit tak, aby nám sloužil. Mm-hmm. A místo toho sloužíme my jemu. No. No a v době, jak si těch moderních technologií a všeho, tady se ani nestaví v noci třeba. Ta tak, taky neuvěřitelný, ano, přesně tak. Teda, že v pátek taky ne, to ne, to jako... My v pátek neděláme, protože jsme si to zahrnuli do volna. To je jako odškodnění za komunismus nebo co, ale... jako v noci. No, já si říkám, ano. Od jara do podzimu, dneska si můžeš svítit a všechno. Oni říkají, že jsou nějaký zákony na hluk a rušení, ale někde v polí, že by se rušil koroptve, nebo že to právě, se ano, tam ano. Bude ten kanál Dunaj-Labeodra, který to ruší, zatopí všechno. Ale proč třeba se tady nestaví v noci? Je to těma zákonama nebo něco? To ti taky nechápu. To jsou některé věci, které, kde člověk, když se ptá, tak nedostane odpověď. Jo. Já jsem měl zajímavou zkušenost za začátku 90. let, jak jsem zdůrazňoval, že je potřeba mít ten silný právní rámec. Tak v roce 90 na jaře se nás tady řada sešla a přišla zpráva z Evropské unie, která právě byla založena, tady, že by poslali, já nevím, 40-50 právníků, kteří by teda jako pomohli na ten náš systém naroubovat to, co se teďka děje v té Evropské unii, protože stejně nějak za pár let, že ho budeme směřovat. No a bylo to takzvaně neprůchodné. Neprůchodné. No my to nežereme, tohleto. No. By nám tady jako nějaký blbečci radili. Právě. Nebo pomáhali. No tak to víš, když seš nejchytřejší národ na světě, tak to nepotřebuješ. No ne, ale tak dneska už máme určitou zkušenost a v něčem nám to jde, v něčem nám to nejde, tak proč se to jako nějak přirozeně nestane přes to soukromý podnikání? Ne, já si myslím, že ty výsledky, které máme, pozitivní, jsou opravdu na základě toho soukromého podnikání a pracovitosti lidí. To znamená, abych řekl, podnikatelé a zaměstnanci dohromady opravdu dosáhli hodně tady, jo. No. Ale mohli by, ty výsledky mohly by o hodně vyšší. Já bych odhadoval, že bychom dneska mohli mít příjmy měsíc co měsíc. To neříkej, to nás bude bolet, hele. No, 50% víc. O 50% víc, než máme. Kdyby se takový ty základní chyby, které jsme si dopustili prostě během těch 20 let. Já jsem říkal Komárek v 90. roce, že za 6 let doženeme Švýcarsko, nebo co? Já jsem říkal, že to bude víc než 10 a byl jsem považován za škorohlída. Kde je Švýcarsko? No, právě. No jak to? A my teď ještě klesáme. Ne, tak to je opravdu na pováženou, protože to znamená, že nemáme ten politický systém a to přenos toho systému vlastně do hospodářské politiky a potom potažmo prostředí, které je strašně důležité, tak, aby jednak motivovalo, ale především motivovalo ten kapitál, ať už zahraničně náš, aby sem přišel, aby se tady usazoval. Tady je jedna věc, kterou si musíme uvědomit, že oproti tomu, jak prostě život byl předtím, kde se postavila fabrika, byla tam 100 let a ten dělník tam přišel a pracoval celý život, že teďka je to mnohem víc na základě toku, že příliv i odliv investic kapitálu a že lidé můžou mít vyšší životní úroveň, ale budou muset třeba 6x nebo 8x změnit zaměstnání během života. A taky se stěhovat třeba. A že tudíž zajistit ten příliv je strašně důležitý, protože ten odliv tady bude. Ten odliv jde samovolně. No, přesně tak.
Ono to jako trošku musí jako víc. Já už tady taky žiju nějaký pátek. No, tak to víte, tak s tím si člověk nesmí dělat iluze. A na druhou stranu vy svýho muže ohromně tajíte partnera, že jo? Netajím ho vůbec ne, právě. Ne? Ne, ne, ne. Vůbec ho netajím. Ne? A ne. Kde je to? No, to je můj partner. Jo, takhle. No, no. A jak on se jmenuje? Můj partner, to jsme ale řešili už posledně. Ne, tak já to kontroluji. Já doufala, no, že se jako nebude no, to opakovat. Ne, jenom se tak tam. No tak jestli to ten samej zjišťuju nenápadně. No je to ten samej samozřejmě. Jo, tak dlouho to drží. 11 let. Jo, tak to a dokonce drží. Dneska, když jsme se měli, tak jsme si říkali, že my se vlastně známe 20 let s ním. S ním? No. No a jak on se jmenuje? On se jmenuje Geo... No takhle vy si vzpomínáte, jo? No, já jenom, abych to řekla správně. Abyste mi zase příště neříkali. No, ne, tak to je zajímavý u vás tohle. Jo, a on je dokonce normálně na Facebooku, to si může, jo, každý si může najít. Tak, jako? No tak já jenom, jestli to tak je, protože to jsem si všiml, že vždycky tyhle ty, co dělají takový ty top stary, tak podívají o tomhle nerada, mluvíme, soukromí a takový. Že jo, všude lezou, každý mu nás dá, co je pod peřinou. Co jste jedli? No tak to, že člověk moderuje takový pořad, ještě neznamená, že si jako musím jako nastěhovat novináře do obýváku přece, že jo? Ne, to není ne, jako ale... podmínka, že jako já musím najednou jako odhalovat veškeré své soukromí, to, že moderuju no, pořad, nemusíte, ve kterém ale... někteří třeba ale dobrovolně... No tak mohla bych. No a taky, abyste si prožila, co prožívají vaši respondenti, no, vaši hosté. No pozor, ale to právě, to je trošku omyl. Top star nikoho nesleduje, nikoho neznásilňuje, no, nikoho nepronásleduje. No ještě, aby znásilňoval. Jako tady jsou pořady, co znásilňují. No tak... Tak jako... se tam objedná. Kraus, kde jste? Jo. Máte nějaký deficit? Ne. Ne? To byl takový debilní žertík. Ale... A vás no, to nějak zaujalo, jo? Mě to, no, mě se to jo, vy už si pěstujete tyhle ty čidla bulvární takový. Ne, máte nějaké ne, něco, vůbec, něčeho nedostatek? Vůbec ne. Ne, ne, ne ale tak jsou některé takové bulváry, které samozřejmě jsou hnusný, ošklivý, to prostě vůbec nemá. No a tak vy, když tohle děláte, tak jako si dáváte nějaký limity, hranice? Jako? Ne, já jsem pořád stejná. No ne, myslím jako hranice do čeho. V tom byste... pořadu. No. No samozřejmě, jo. Samozřejmě, že tam jako se nejde do žádných špín, to jsem řekla rovnou, že tam... Ne. Ne, absolutně. Žádný lži, žádný špíny, žádný spekulace, jako... No mírná podstatě... spekulace je součást bulváru, mírná. Mírná, tak je to takový jako laskavý bulvár, laskavý, takže jsou to takový jako rozhovory, aha. No jasně. Asi není mrtvý, asi jenom spí. On vám to řekne sám. Tento muž asi není mrtvý, on tu dadá. A ta lahvička vedle asi není chlást, ale mlíčko, ale už je vypitý. To bude nějaká vyrozka. Vyrozka. No ne, laskavý bulvár, to tak úplně nejde ne, tak je to, tak někdo tomu říká lifestyleový magazín. Lifestyleový, protože jsou český to, lifestyle. Jsou to rozhovory s lidmi, kteří s tím souhlasí. Jo, to je pravda. No. Tam se nikdo do ničeho nenutí. To není opravdu jako... A vy se na to díváte taky? Já se na to dívám. Jo, jo. Občas. A baví vás to? Mě některé reportáže baví. No, ale tak celkově třeba... jako... Ten pořad? Jestli se jdete ten obor vůbec, jako no. Jo, ten obor. Konkurenci, tak jo, tak, co mají ty druhý. Konkurent, ono těch druhých moc není, co by to měli, takový podobný pořád. Ale prosím. No není, na český televizi nic takového. No tak na český, není. Ne, ta, je, ta má tyhle ty, jak jste chtěla dělat stop staru, tak... To dělá Česká, ale Nova má takový pořady, ne? No, no, tak ale jako... To a Berandov asi... taky. Jo, tak já to nesleduju úplně jako... Já myslím, občas, že... a musím říct, vždycky, a... když to trefím, tak zůstanu chvíli stát. Jako jsem... No, jako v jakém smyslu? No konsternovaný jako, co se všechno může přihodit. No vidíte, tak to někdy. Je, tak to já, toho já se, jsem se ušetřena. No tak vy jste možná odolná na to, nebo otrlá. No, tak já si říkám, tak každý to nemůže dělat tak dobře jako my. Ne, ale jako sám doma, když vyváženost politická, tak i genderová, že jo, a tak dále. Jako vám vadí prioritně ten název? Ne. Sama že... doma. Prostě kdyby se to jmenovalo sami doma. Ne, jmenovalo, já chci pořad pro muže, co jsou sami doma. Ale v tom pořadu se neřeší jenom ženy. Ale to my tam taky nebudeme řešit jenom muže. No tak. My budeme řešit, že muž byl sám doma, ale mu tam vlítla milenka.
Budeme říkat Jardo, no a jak se na to reagovat? No ale to už jsme v Top Staru. Ne, to nejsme v Top Staru. To jste plynule přišel do Top Staru tady tím nejsem. Tématem. Ne, ale já teda leta bojuju proti tomu pořadu a on furt jo vysílá. Proti kterýmu pořadu sama bojujete? Doma. Byl jste někdy na mateřský? Já? No. Byl. Jo? Tamhle mám kousek. Třeba s ním. Jak dlouho? Nekojil jsem. Jak nekojil. Dlouho? To přiznám. Jak dlouho? Co jak dlouho? Jak dlouho jste byl na té mateřské? Mateřská nekončí. Jak dlouho jste tam byl? Jak tam? To je na pořád. Na té mateřský, jak mateřský jste... je pořád. Jsem pořád otcem. No to je něco, když jste se mě ptal na toho partnera. Jak dlouho jste byl Čekajte, na mateřský? Já měl partnera, byl jste na mateřský? Protože já znám partnera no, i děti. No a teď jsme u toho. Prostě problémy na mateřský žen jsou jiný, než si vy představili. No ale my nemáme pořad, kde bychom si řekli, jaký máme problémy, když máme ženy na mateřský. Protože... Co dělá ta tvoje? Je na mateřský. No moje taky. A že... Takže, tak mi řek. Ale takový pořad není. No, tak mi řekněte něco, no. Co opravdu je problém pouze mužů. Všechno. No, co, jako čím nemáte... se žena nemůže trápit, podle vás? To vám vykládat nebudu. No to na to chci pořad sám doma. A tam uvidíte. A budete na to koukat, hele. My je vůbec neznali. A ještě... Tam brebentíte u těch žehliček, hele. Ne, u jakých žehliček? Úplně jinak všechno. To je jako... No moc, jako myslím, moc randu. Jo, moc, jste takhle, nešel aha, jako do... Jo, takhle, tak sama doma to už bylo přes čáru. Ne, ten váš ovladač, že se nemůže kdo pohnout. No proto no, tak jsou lidi, kteří doma. Jsou nemocní, no prostě. No já proti tomu nic tak nemám, já vám jenom vysvětlu, že to má část diváků proti jejich vůli, vám vysvětluju. Ale to není... On by si dal sám doma, není to, tak kouká na tohle, a žena mu to nepřepne, ona má sama doma. Ta je stejně stará a lítá po stole jak divoká, že? On utáhnej, chudá, kouká najde na ty. A teď tam je to furt stejný, že jo? Vařeníčko, pak tyhle ty nemoce a děti a že přišel ze školy a kdy půjde do školy. No a pak ne, máme jsou, reportáž, paní našla králíčka, ona ho někam odveze. Ona ho odveze do toho útulku, tam už mají dva jiný, jeden kulhal, ale už se uzdravil. To zná? Ne, reportáže v tom pořadu nejsou za prvé a za druhé tam se řeší třeba i spousta jako praktických věcí. Jo, například, prosím. No, třeba, nevím, sociální dávky, se to změní, teďkon ta legislativa jo, takhle, a tak dále. Tak to snížili z 650 na 610. No, to je ale důležitý, já jsem já třeba vím, přišla ale na úřad. Tu hotovku. Počkejte, ale já jsem přišla třeba na úřad a ta paní, která to, se tam o to starala, to nevěděla. Já jsem jí poučovala o tom, že teďkon je nový zákon. A ona nekouká a já sama jsem doma, to znala ze sebe. Ona je v práci v té době. To je blbá jak půjč, tak ona se nedívá na no, sama doma. No. Jinak by věděla, kolik jsou dávky. No. Čili vy ráno řeknete, holky, pozor, dávky. Ten pořad od půl jedné. Od půl jedna? Od půl jedné. Od půl jedné. No, jste říkala od půl jedna. On je od půl jedný v poledne. No, to jste nevěděl. Já myslím, že je radní. To si plet, vy jste si to splet úplně s jiným pořadem. Nesplet, ne. On byl dřív ráno. Ne, on je takhle, no, já jsem ho takhle vlastně dopoledne byl nějak, nebo co. Nedělejte, že si to pamatujete, ale teďko. To si pamatuju. No, myslím, že ne. Ne, ale tak to je, já proti tomu pořadu nic nemám, já chci sám doma. Tak si ho udělejte sám doma. Já ho dělám a nikdo to nepřenáší, jako. No, protože si nikoho nechcete pustit do soukromí. No, když jsem sám doma. Až přijede Top Star, tak já s váma natočím, jak to vypadá, když jste sám doma. Ne, to bude Top Star u mě doma, ale já chci sám doma. No. A budu to přenášet na YouTube asi, tam to jde už. Budu sedět a... Spojíme se s ostatníma chlapama, dáme si společný hangout. Ahoj, kluci. Jsme sami doma. No. Mimo jiné, vy jste někdy sama doma? Velmi málo. Velmi málo? Velmi, velmi. A když už jste sama doma? No, to se mi nestalo. Děláte něco z toho, co je v tom pořadu Půjde sama doma? Ne, já... Pustila jste si to nevím, někdy? Nevím, sama doma. Vy jste v tom vystupovala, že jo? Já jsem tam vystupovala. Ale viděla jste ho někdy? Já jsem ho viděla. Já jsem na něj pravidelně koukala, když jsem byla s dětmi doma a dva roky jsem je kojila. Tak jsem se dívala. No, vy jste se tak zakoukala, že jste až dva roky kojila. Se no? Zapomněla úplně. Ano. Ale tak vy jste asi vděčný divák, ne? Ani ne.
No ne, tak jako náročná nejste, když vám stačí sama doma. Byl tam někdy chlap? Já jsem z chlapů? Chlap. Chlapů tam chodí hodně. Já vím, vařita, tak posluhovat těm ženským tam. Doktoři, psychologové. No, tohle to všechno pro ty ženský, jako, ale že by přišel chlap jako rovnocenný partner tam. Tam přijde uvařit, nebo jak léčí dětičky, že jo, nebo jak je učí a zase vypadne, ale že by tam přišel jako... Jako moderátor. Chlapce třeba sám doma, že by navštívil pořad sama doma. No tak to už že by nebyl sám doma, že jo? Ne, že by vás v rámci toho budování dobrých poselství napadlo někdy pozvat opuštěnýho chlapa, aby tam s váma pobyl. A on by tam třeba seděl, dali byste mu něco k jídlu. Jedna by si s ním povídala, druhá by si s ním potančila. Ale ten pořad neřeší problémy lidí, kteří jsou sami doma, ale působí jako servis pro lidi, kteří jsou sami doma, ano, mají... Ale pro servis ženy, co jsou sami doma. Jak? Ale že byste pozvali někdy za ty roky jednoho muže, co byl sám doma. Nikdy jsem to neviděl. Jste řekli, tady je Vincenc, byl sám doma, my jsme ho sem pozvali. Nikdy. Že byste řekli, přejeme všem chlapům, co jsou sami doma, hezký Vánoce. Nikdy. Fotěte mě mezi sebou. A co máš, Věruško, to ti sluší. A takový ty... Vaše módní tyhle ty... Módní tam, no... No, takový občas, tam. No. No, ne, takový... Tam takový, je pro chlapy taky se tam řešila móda. No móda, ne, do čeho ho oblíkneme? Prostě, vy jste si to... Na vás je vidět, že jste si to někam posadil. Ten no, neposadil jsem si to nikam. Asi před 20 lety. No, tak a od té doby jste to neviděl. No, mně to je úplně jasný. No, co bych vy jste to koukal? Viděl před 20 lety. No, když to zahlídnu, tak je to furt samý. Tam jsou dokonce i stejný ty moderátorky. No to ne. No já už jsem si minule myslel, že to je nějaký nový díl a pak jsem myslel, že není. Ne, já myslím, že to je nespravedlivý a u toho končí všechny ty řeči o té ženské emancipaci. Ženský jsou já takhle pořád, chlapi ani ťuk, a pes potom neštěkne. Protože chlapi nejsou sami doma. Jako no, by, to jako je by, představa... Vy místo byste byli sami doma. Ne, to je představa ženských, co dělají pořád sama doma. Jak to? Spousty mužů jsou sami doma. Polovina planety smutných chlapů, co jsou sami doma. A nemají žádný pořad. A vy tady pojďte, mě. Sama doma. Jo. Už jí, u té Ivety Bartošovi jste říkal, že zatím je násilí, že? No tak... Domácí. Nebo nedomácí. Jako takhle, samozřejmě jedna věc je ta kauza s tou Ivetou. No tam jste taky vždycky říkal, že vám jde o to zabránit nějakýmu násilí. No tak zabránit spíš jako, víte co, já bych to přirovnal k jiné takové situaci. Tady vystupovala jednou ve vašem pořadu nějaká slečna Dymáková a ta se zabývala problematikou toho, těch takových podvodných prodejců na těch důchodcích. Ano. Jo? V podstatě z jedné strany je to určitý standardní jakési vztah prodejce a kupujícího, že jo. Nicméně jako pak si podrobněji zjistí, že jde o hodně zlou věc, která v podstatě těm důchodcům ubližuje. No a jak je to teda v tom případě tady? A v podstatě ta záležitost jako domácí násilí je něco podobného, jo. No tak já vím, co je domácí násilí. Jo, no toho nevím, jestli to víte. Ale já myslím, ne, já bych výborně, co je domácí násilí. Ne, totiž já jsem, že kolik mě, 39 let. Jste si nemohl vzpomenout nebo co? Ne, já jsem to taky samozřejmě slyšel, tenhle ten termín domácí násilí, co to je. Pak jsem vlastně narazil na ty oficiální organizace, co se tím zabývají, že jo? A tam zjistil bylo přesně se, tohleto, že to jsou tyhle znaky. Tyhle ty znaky a třeba jeden z typických znaků vlastně chování tohohle je sociální izolace. Jo, takový zajímavý znak, jako on se nemusí jako působit, že to je nějaký příliš násilný, že? Ale je to jeden z důležitých prvků, který vlastně ten agresor se tím drží jakoby... Protože... V šachu tu svou oběť. Ano, ano. No, ale tak vidíte, že tomu rozumím, ale dobře. Ale ta, co já zahlídnu vždycky z toho, tomu se nedá zabránit, předtím neutečete, to jako si zapnete internet a teď se to na vás valí. No a to nikde, já teda na mě ne vůbec, já televizi nemám, takže já jsem v klidu. Viděl jsi někdy sama doma? Ne, ne, ne. Ne, ale že když si zapnete internet, tak tam najednou čtu Iveta a pan Macura, pan Richtář a třeba ta Itálie, to je úplně nesrozumitelný. Já čtu, že někdo únes, že se neví, kde tam jste byl, ví, že jo. Pak on řekne, že ji tam zachránil před váma, tak já vůbec nikomu mám držet tak palce. Mě, dobře, tak já si to pokusím,
Já se to pokusím vysvětlit, jo? O co tady jde, jo? Vlastně ty... Ne, o co jde. Kdo tam je ten dobrý a kdo je tam ten špatný? No tak takhle, ale já takhle jednoduše to říkám ne, nebudu. Objektivně. Já se podám jakoby lidem, jakoby, jaký jako modely chování jako existují vlastně ve společnosti ne, a oni to jako v tom můžou pak vidět, jo, co se vlastně děje. Ne, ale mě zajímá, tady ten případ je hrozně nejasný sociálně. No on je nejasný hlavně z toho důvodu, že právě domácí násilí se navenek tváří úplně jinak, než to, co jakoby je uvnitř, jo. Já vím, ale tohle je jako veřejný násilí. Ona zmizne, tady nám zmizne. Ale zmizne. Pak je fotka z pláže, že prej se našla v Itálii. Teď já začnu být vynervovaný. Tak pak jako... si říkám, je, on jí zachránil, to bylo bova. Pak Richter řekne, ne, on jí unes. No tak podívejte takže se, já jo. Jsem večer končil úplně zrusené. Protože já jsem prožil za celý den úplně falešné emoce. A vy jste to fakt jako sledoval, jo? No tak já jsem se lek, jestli se něco nestalo. To dá. Tak je pravda, že jsem se taky jako o ní trošku bál, protože to jako... To, ale smějte se přitom. No tak teďko mi to zábavný pořad, jo, takže já jo, vlastně... Takhle, takže Ivo, jako, s úsměvem budem říkat ty hrůzy. Teďko víceméně je to trošku stabilizovaný, to když, jsem si všimnul, i když člověk no. Nikdy neví, ono právě se to vždycky cyklicky opakuje. Ne, řekněte mi upřímně teď, tak ona tam jela s váma nebo ne, Hergot? Protože no, pak samozřejmě... vždycky jeden říká, on jí unes, a ten říká, ne, takhle. Jaj, on jí unes. Takhle, samozřejmě, takhle, je spoustu svědků, kteří mediálně nevystupují, no. Ale vypovídali pouze na policii a policie vlastně ani tu věc nedala k vyšetřování, pouze byla, jakoby se pouze jako vyslechla, ano. Nevím, a prostě se to ani nedalo k fázi vyšetřování. Ano. To znamená, že to zhodili ze toho, že se o žádný únos samozřejmě nejednal, protože bylo spoustu svědků, kteří slyšeli, jak třeba říkala, že jako už ho má plný zuby, že prostě chce jít ale pryč. Ale koho? No tak to pana Ritáře samozřejmě, Ritáře. Že jo. No teď no. Se tam namontoval ještě ten třetí nedávno, ten Ital. Takže já ztratil úplně přehled. Martucci, nebo jak se jmenuje? Tak pak psal, co píše maminka jeho, nebo co? Tak, že jí ubytovali a ta říkala, že jí vězněj, že jo. Oni jí ubytovali. Rozumíte, dopoledne čtete zachránili, dali jí najíst, napít a to. A večer je, ne, oni vězněj a týraj. Že já se vůbec nemůžu ani samozřejmě. Takhle, jasně, prostě to je netka, jo. Ona prostě, tam jde o to. Já jsem taky trošku byl překvapený, že ona ty extrémní, jako ty, jako jak si obrátí proti. Takzvaně, no. Jo. Je potřeba vysvětlit, že skutečně to není úplné specifikum jakoby Ivetky, ale globálně, že se takhle žen, skutečně ty obě. Ženy, když oni ovolá jako o pomoc a někdo jako jim přijde jakoby způsobem podat ruku nebo něco, ale pak se ona od toho, jdeme tomu, ještě jakoby není ten moment, protože to jim útěky dělají na několikrát, jo, on se pak vrací a tak dále, ale ve chvíli, když jako ještě jako necítí se dostatečně silná, prostě vrátí se zpátky tomu agresorovi, tak často, to si můžete ověřit na těch organizacích, tak oni se třeba spojí spolu, ta žena i s tím agresorem, a najednou začnou vystupovat proti tomu, koho ona sama žádala čili o pomoc. To jste vy. Jo? No ano, takže tohle to jakoby... Oni, ona to spojení s tím násilníkem, jako, to je z Richtáře. Jasně. A Matsura, který chtěl pomoct, aby se proti vám obrátil. Ale to nejsem jenom já. No, ale vy tam máte i s tím Matsurou občas takový jako šťouchanice nějaký. Teda s tím Richtářem. No tak ne, protože já jsem... Takhle, já jsem... Pojďte se. Já jsem takový bádavý typ člověka, jo? Jakej? Bádavý. Jo, bádavý. Jo, já, že já prostě rád... Já jsi šel barovej. Ne, já jsem, jako já rád prostě tu věc zkoumám. Vy byste rád si vetou bádal. Tohle to, jako nevím, počkejte, co vy to myslíte. Takhle. Myslíte, že vás má ráda ona? Takhle. Takhle. Má nebo ne? Co myslíte? Ona jako dokáže mít v podstatě ráda každého člověka, jo. Ona je prostě takový hodnej, ona je hodnej typ člověka. No dobře, tak jinak. Má ráda Richtáře podle vás? Ale jo, ona určitě dokáže mít i ráda jeho, jako to, jako teďko mne, prosím vás, nechápete nějak špatně, prostě, no ne, ona tak, je no hodnej člověk. To máme jo? Radost. Ale ve chvíli, když třeba je poblíž někdo, kdo není úplně hodnej, tak ona ho jakoby zrcadlí, jo, toho člověka. Jo, takhle. Mě, jo. Ona ho možná zrcadlí. By se to dalo třeba přirovnat. Rok a půl, no ta, ale hodně se zná, tak vy za sebou jezdíte všude, že jo? No je vlastně opravdu pořád zvláštní, spolu, že se, je opravdu zvláštní, že já jedu na nějaký prostě výlet, no. Jo? A jako každou chvilku mě volají z nějakých prostě těch televizí, že tady se sleduje, že já jedu na nějaký výlet s nějakou paní, jo? No pak se čeká, tam bude Richtář, no. Jo a
To jsem opravdu nečekal, já jsem myslel, že budu mít prostě klid zase nějakou dobu. No tak on bude, po. Jo, že prostě ale dva, tři roky nic nebude, tak oni na vás jako přestanou dorážet. Ale vy vlastně pořád se pro nás sledujete, že vy jste pořád spolu, že jo? Takže se znáte ne, dobře. Takhle, nedávno jsem si nainstaloval jeden program do mobilu, který mi zablokoval jeho číslo. Jo. Protože já mám od něho, já nevím, to jsou desítky všelijakých takových SMS-ek. No a on od vás asi taky má, ne? No, tak možná tři. SMS-ky? No a vůbec, jako já jsem no tak vy jste pasivní v té dvojici. No a teď už to bylo nějaký už hodně uchylný, tak jsem si stáhl program a mám tam jeho jako a nemůže mi od něho přijít žádná SMS-ka ani volání. Takže o tom nevím, prostě jestli mě teď něco píše, tak... No, a máte zaplacenou SIM kartu, jestli vám nevypadla linka, jako? Počkejte, teď nerozumím, jako co? No, jestli máte zaplacený telefon, protože to by vám nechodilo od nikoho. Od ostatních vám chodí? Ne. SMSky? No, od ostatního. Jo? Ale takhle od toho... Třeba od Ibety, jo. Ne, tak jako to ona nebude psát, že jo, takhle. Ne. Ne, ne, ne. No, ale proč? Prosím vás, co ona má za vztah k vám teda? Podívejte se, já ani jako nevím, tak jako... já se právě dívám, kvůli to nevím. Tam jde o to... mějte se, to je jakoby víc věcí dohromady. Ono to vypadá, že jako mě v tom jasno neuděláte teda. Já vlastně jsem narazil, já jsem jako... No to jste narazil, no. Je to... Je tam víc věcí dohromady, že já jsem vlastně narazil na nějaký zvláštní chování a chtěl jsem to probádat. Jo, takhle. A zaučil jste ale do pokusu. Druhá věc je, že jsem pak jakoby, že se ta žena skutečně jakoby ozývala, že chtěla tu pomoc nějakou, jo. Myslíte, že tu? No, a nebyl jsem sám, ono je spoustu věcí, které mediálně vůbec nejsou. Já znám prostě lidi, kterým třeba volala, on je zlej, prosím, pomoz mi a takové věci, jo. Ale to prostě já... No, ale tak třeba to dělala jenom jako zkoušku, jak se zachovají, jo. No to já nevím, ale chlapejte... A vy jste tam přijel jednou přece někam, ne? No, to byla strašná ostuda, udělali jako tam země nějakého blázna, který pro nás sleduje, že jo. No. A prostě já jsem od té doby si zvlášť potom řekl, ne, tak to musím tím youtuberům musím dát do pořádku, jo. Takže no, ale tak jsem to začal jako vy vlastně řešit. Hlavně se stýkáte s ním, ne? Tako ne, Richtáře. Vůbec. No tak píšete já, si s ním, tak jako tolik SMS-ek vám ale neposlala, co Richtář. No tak on, já nevím, on je... To je takový... On po vás jde, no. On nás... já tomu ani nerozumím přesně, jo. Já v podstatě... Za tak dlouhou dobu? Já ho jako vnímám jako z toho odborného hlediska jako agresora domácího násilí, že jo. A to jsou prostě typické projevy, že on vlastně nějakým způsobem... No, ale já jsem taky viděl to, jak ona k němu milá, ona jako... No, tak to jo. To určitě. Jako vždycky ten pár, jakoby... navenek, zase před kamerama. Já vím, ale působí jakoby... Nemáte obavy, že byste chtěl někoho vysvobodit proti jeho vůli trošku? No to ne. Jste si tím tak jistý? Ne, určitě. Jo. No, ale jenom na základě vlastní teorie. Tady mám příručky o domácím násilí a tady se tam příklad dočtete. Ne, to nebudeme tady teď číst. To přečtěte u ní v Top Staru, to domácí, tam můžete. Domácí to, násilí... Ona na to bude mít pořád To je jeden z předsudků a mýtů. Domácí násilí je soukromou záležitostí, do které by se nikdo neměl vměšovat. No. A to je právě ten mýtus. No to je mýtus. Ale to řekněte v tom jejím pořadu o poučování. Tohle to je mýtus. Ona chce dělat takový pořad o tom, jak žít. Ne, to jako já nepotřebuji být někam tam. Ale... Pozor, jste někdy viděl, jste někdy sama doma? To děláte jako takový pořad. Ne, já to nedělám, ne, já jsem to dělala jste dlouho. A to v Star jste viděl? A to je úžasný pořad. A to jsem jednou, ale před několik lety, možná kousek, 5 minut nebo. No jo. Tak on teď bude lepší. Jo? On tam bude taky jak žít. To budete vy, ne? Nebo? Ne, bude tam takový, tak jako pod Prahově. Právě vy, pan Richtář a Ivetka, byste se na to měli dívat. Nevím. Protože vás to všechny zlepší. Ano. A jo, takže začal to teď. Říkám tady jako... Vy furt máte tu příručku.